Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Epidemie covidu s doprovodnými lockdowny fungovala jako rozbuška, která odpálila hromadící se problémy uvnitř nefunkčních rodin i v selhávajícím vzdělávacím programu. Takovýto obraz vnímá v první linii psycholog Milan Studnička, se kterým jsme si v předchozí části našeho rozhovoru povídali o nárůstu problémů především u dětí. Přibývá případů, kdy se děti sebe poškozují, roste počet pokusů o sebevraždu i počty mladistvých pacientů na antidepresivy. Strach z neznámého a existenční problémy se pochopitelně přenášejí z rodičů na děti. Nemalou roli pak sehrává pocit viny u mnohých dospělých, kvůli tomu, že jsme dovolili státu, aby naše děti podrobil často zcela nesmyslným opatřením a nefunkčnímu testování. Škodlivé důsledky se teprve sčítají. Milí posluchači, i dnes si budu povídat s psychologem, lektorem, filozofem a bývalým vrcholovým sportovcem Milanem Studničkou, mimochodem také autorem jen namátkou knihy Pohodové rodičovství, nebo třeba Každá bolest má svou příčinu. Milan Studnička, mým hostem, buďte vítán, dobrý den. Dobrý den. Další důležitý problém současné společnosti je neschopnost vícegeneračního soužití. Ano. Dříve to bylo naprosto normální, byla to ale také nutnost. Já bych si to možná úplně neidealizovala. Nutnost. Říká se, že vlastně až sociální systém rozbil to klasické rodinné a rodové soužití, ano. Protože najednou se ti lidé dokázali postarat sami o sebe. Ale dnes se rodiny sejdou dvakrát do roka na 3 dny a všichni z toho mají tachykardii. Ano. Jak pracovat s tím? To je to, co se má učit ve škole. Jak komunikovat, jak naslouchat, jak si dokázat vymezit svoji hranice, aniž bych útočil. To jsou všechno základní dovednosti komunikační, které prostě děti neumějí. Oni vám schopni jsou vyjmenovat, zejména takový ti šprťáčci, jsou schopni vyjmenovat nějaký druh jako rostlin a biotopu, ale komunikovat rozdílnej pohled na věc, to už neumí. A když to neumí ani babička, neumí to ani její dcera, 40-letá, ani 20-letá dcera, je logicky, že si nemůžou rozumět a že by zešíli střídenního společného soužití. Já se svou maminkou vybydlel furt, já s ní jezdím na dovolený, protože si povídáme, když máme rozdílný pohled, tak si prostě sedneme, povídáme si, je to hrozně hezky. Takže já jsem tvor, který já strašně mám rád lidi, já jsem zvyklý být s lidma a mezi lidma, protože když mám rozdílný pohled, tak si o tom prostě rád povídám a to je všecko. Nemám potřebu to někomu protlačit, donutit někoho mi jako naslouchat nebo něco takového, ale to už se moc neumí. A vy říkáte, že ve školách se neučí vlastně duševní hygiena, učí se tam mnoho nepodstatných věcí. To je ale status quo, že jo? Ty děti umí mastexul, kamená, kalcit, fluorid, apatit, což se taky může hodit, že jo, proč ne, jako jo, to nýna ty jistý dodnes, že jo. To si pamatuju taky. To prostě nepustí benzínem z té hlavy. Ano. Ale já si zas na druhou stranu, já v mnoha věcech proti drillu nic nemám, doufám, že na to také ještě dojdem. Ale jsme v určitém stádiu. My umíme tabulku tvrdosti, ano. Ale máme potíž bydlet 3 ve 4-pokojovém bytě. Jo? Co s tím teď dělat? Jak pomoct lidem, aby na tom začali pracovat už s tím nánosem který, a s tím hubertusem, který máme všichni na ramenou a vlečeme ho sebou. A jenom on nasákává vodou a je čím dál tím těžší. Já myslím, že by bylo skvělé, kdyby lidi začali zpátky se vracet k sobě. Příklad, když jak s tím pomoct, byste jít do obchodu a koupit si knihu. Vaši předpokládám. Začít úplně od nějakých jednoduchých základních věcí, něco jako tajemství, nebo já nevím, teď co mě napadlo, nějaký úplně jako jednoduchý knihy, Být šťastný třeba. Taková krásná, jednoduchá brožurka, jsou tam nádherné věci, jednoduše popsatelné, aby si člověk uvědomil, že za svou náladu a energii má svou zodpovědnost, že se potřebuje s tím naučit pracovat. A začít se prokousávat těma jednoduchýma titulama k těm trošku složitějším, filozofičtějším, aby najednou člověk začal vnímat, v čem to žije, aby se to jeho vědomí posunulo dál a tím pádem byl schopen vést dialog, vnímal hodnotu lidství, hodnotu přátelství, aby jsme se to naučili zpátky vnímat.
Ale pokud od malinka to dítě ženem do výkonů, do buď musíš být někdo a tyhle ty šílené věci, jo, jako dobrý známky, úplně, mě úplně fascinuje, jak rodiče tam dávají ty vysvědčení svých dětí na Facebook, jako já mám toho jedničkáře, já vždycky na to koukám, říkám, ty vole, já proč? Jo. Já ho tam radši nedávám. Jo. Ale já jsem tam nikdy nemohla dávat ani svoje, i kdyby už tehdy byl Facebook. Takže to jsou takové jako věci, které já jako vidím na všech možných frontách, ale základ to není jako těžký, když mám vůli. Je spousta krásných kurzů, to se dá fakt najít. Jo? To všechno už tady je, jenom je potřeba vnímat. Já jsem dřív si sám říkal, proč lidi platí drahý peníze za kurzy, když všechno jedu v knihách. Já jsem měl teda velkou výhodu, jak jsem právě vrcholově sportoval, tak jsem se natolik odpálil páteř, že jsem potom 2 roky se nemohl hýbat a já jsem za ty 2 roky načet tolik knih, že a tím vlastně začala ta přeměna, protože jsem nemohl nic dělat. Takže jsem čet a čet jsem řecký filozofii, čínský filozofii, jemenský a najednou jsem si začal dělat takovou mozaiku, v čem to vlastně žiju a říkal jsem si, proč jsem pro Bůh sportoval takhle, proč jsem to takhle hrotil, jsem mohl sportovat pro radost. Takže tam se mi jako hodně jsem díky tomu pochopil, že ten život není o tlaku na výkon a pořád se za něčím honit, ale o radosti, o pomoci si vzájemný. A tak jako jsou náležitosti lidský, ale to moc není právě. My se samozřejmě můžeme bavit o tom, jestli jsme více spovrchněli. Hmm. Můžeme se taky bavit o tom, jestli jsme obětí to, o čem se tak často mluví a pod čím si ne každý umí vůbec něco konkrétního představit, a to je rozpad hodnot v západní společnosti. Za co se můžeme schovat? Na co se můžeme vymluvit? Nebo je pravda obojí, co jsem teď jmenovala? To všechno se děje? No a to já si myslím, že ve velkým. Vemte si, kolik, zase to bude ze své praxe, kolik lidí mi říká, že když mají špatnou náladu, tak jdou prostě nakupovat. Blaší smrt, ano, jo. My tomu tak říkáme. Jdu nakupovat, jo. Že vemte si, kolik věcí se jen tak jako vyhodí z té domácnosti, jo, nespracuje, jo. Nakupujem. A tohleto vlastně konzumujem jídlo, konzumujem tím, že něco nakupujem, pak to zase zahodím, protože nás to nebaví, že jo. Kdyby se jenom ženy podívaly na svý šatníky, kolik věcí vůbec nenosí, ale prostě potřebuji další a další. Ale to je jenom daň za tu neradost životní, protože když nemám tu radost, tak si ji musím dobít něčím zvenku. Pocitem, že o mě někdo pečuje, když jdu třeba do toho obchodu, jo. Pocitem nějakým slastným, když teda jím a přejídám se a ládu do sebe ty tabulky čokolády a tohle všechno. Tohle všechno jenom je výsledek toho, že člověk v sobě nemá radost ze života. To, co má to 3leté dítě, vemte si ty malé děti, furt jsou honěný do jídla. Pojď už jídlo a ty děti nepotřebují jíst, oni prostě se radují, oni si běhají, oni si prostě žijou a furt je někdo honí, aby něco dělali jako yes, jo, ale a dospělý člověk tím jídlem zahání tu svou frustraci, anebo naopak nejí vůbec, když už je tak natolik frustrovaný, že už je i v tomhle apatický, takže si vlastně chce ublížit. Takže jo, já to vidím jako velký rozpad hodnot, že si nevážíme věci, které máme, a většinou si začneme ty věci vážit až v momentě, kdy do ně přijdeme. Tehdy nám docvakne ty brďo, já jsem to vlastně měl, jenom jsem to neviděl. Já vím, ale když se lidé dostanou do stádia určitého, řekněme, hlubokého smutku, takového toho, který už vám nestačí, že ano. Jeden den jdete do lesa a vidíte ty veverky a těší vás to, ale prostě je tam to, jak jste to řekl, že se nikdo jen tak neusměje. Když člověk má radost, že má práci, ale už ho nic netěší pro tu chvíli. Jo? Tak když pak přijdu k psychologovi a on mi řekne, radujte se ze života, venku je krásně. Tak je to pro mě na ránu pěstí. No to je, jo? Ano, samozřejmě. Ale jak jsem to Marťo říkal, já potřebuji začít s těma tématama pracovat. A pokud nemám radost ze života, mě to pilulka nevyřeší. Dobře, vezmu si nějaký antidepresiva, bude mi o trošičku líp, ale já si potřebuji zpracovat svý témata. Vemte si to tak, že radost ze života by měla být norma. To je normální. Ty děti nám to ukazují. To je normální průběh žití, radovat se. Ta schopnost být bezdůvodně veselý. Ano, schopnost, ty jsi to řekla, to je krásný. Myslím, že to řekl Coelho. Jo, ale je to krásný. Schopnost být bezdůvodně veselý, tak to je norma a má to být normou. Bohužel dneska to normální není. Kdybychom se dělali Gaussovu křivku, je to někde jako naprosto mimo. Takže a já potřebuju se do tyhle ty normy dostat, což znamená, že si musím zpracovat svý strachy, to je jedno obrovský téma, a druhý obrovský téma, vyřešit si svou minulost, vyčistit ji, protože spousta nánosů toho, proč nemám radost ze života, pochází z toho, že se vracíme zpětně k tomu, co už dávno není.
A to jsou takový dva hlavní momenty, který si musím naučit vyřešit, je svůj strach z toho, co by se mohlo stát, to znamená strach z budoucnosti a vyřešit si svou minulost, abych si tam nemusel koukat už zpátky. Vemte si, já často se ptám lidí, když mají jako nějaký jako nepříjemný pocity ze své minulosti, tak se jich ptám, kolik dní probrečili nad tím, když se dozvěděli, že upálili Jana Husa. Tak se na mě jako podívají, se jsem normální a řeknou, že nad tím nebrečeli. A já říkám, no a takhle se musím koukat na svou minulost. Vnímat to jako kroniku nějakou, z který se můžu poučit, ale ty bolesti se musím zbavit. A na to jsou zase techniky, které ty svý klienty učím. No a zvládne to člověk sám, mimochodem? Nechce jít k psychologovi, neumí si postavit sedět na gauči. No jasně, já jsem to taky učil sám z knih. To všechno se člověk naučí, ale musí mít co je to těžké, mít tu chuť to dělat. To znamená, místo, abych koukal na televizi, já třeba od svých 18 let nemám televizi. Je to tak úžasný. Nemám, to neznám herce. To říkají všichni a pak znají všechno z Netflixu a z počítače. No, takže na mě. Takže nemít televizi a místo toho si vzít knihu. Mm-hmm. No, to je za mě, když nechci chodit psychologovi nebo nějakým odborníkům, tak to je takový jako první lék, ale ne knihu ve stylu nějaký beletrie, ale knihu, která mě může někam posunout. Děti nečtou. No, ale mluvíme o těch dospělých. Dobře. A zase, a když ten rodič je radostný, nebo aspoň se k tomu přibližuje, tak to obrovsky, obrovsky se to projeví na jeho dítěti potom. Protože když se rodič sklidní, je veselější, tak najednou ty děti nasáknou tu atmosféru od toho rodiče. Často ke mně chodí rodiče, že třeba příklad mají tříletýho chlapečka, který je jako úzkostný, bojácný. A mě je hned jasný, že to musí z něčeho být. To není jen tak. Dítě není bojácný jen tak. Jo? Takže a už se koukám a uvidím, jak to rodinný schéma, jak maminka ustrašená, furt za ním běhá. Jo? A vem si tohle, to a vem si tohle. Takže vždycky ten rodič ovlivňuje to, jak se bude cítit to dítě. Když vím, jak s tím pracovat, naučím to svý dítě a proto potom, když já jsem radostný, tak ten můj syn mě jenom kopíruje, protože pořád směje, má ze všeho radost. Když má nějaký téma, tak si ho zpracuje, už to umí sám ve svém věku a je to taková pohoda. Ale který dítě v 15 tohle umí? Že? Mm-hmm. No, 16. No, málo který. No. Ale vy říkáte, že ta puberta je jenom odraz toho, jak jsme jako zvládli to dětství, tu výchovu. No. Je to skutečně tak? Protože řeknu příklad. Měla jsem kolegyni na vysoké, která byla velmi chytrá, pohodová. Mm-hmm. A její sestra, stejní rodiče, stejný model, stejná atmosféra. Samozřejmě každé dítě potřebuje trochu něco jiného, ale jenom jako... A ta měla pubertu takovou, že to, že neskončila v nějakém jihoamerickém nevěstinci, byl v podstatě jenom jako... Zázrak. Jo. No, a to je úplně jako logicky. Jo, protože já vůbec nerozumím tomu, kam se společnost dostala. I lidoopy vědí, že nemůžou mít děti blízko po sobě, nebo mláďata. Vědí to, protože to mládě potřebuje nějaký čas na zrání, na adaptaci na ten svět, na pochopení nějakých základních tady jako principů sociálních. A třeba jenom maminka orangutána si udělá další dítě po 8 letech, protože ví, že ten orangutánek potřebuje svůj čas. Jsi nezačala ve 40. Přesně tak. Maminka šimpanze třeba po 5, protože ona má tu skupinu těch dalších mamin, který tam pomůžou s tím. Jo. No a ty lidské maminky to dělají třeba po 2, po 3, po 4, uděláme si víc dětí a potom logicky, i když se chováme stejně k těm dětem, tak ty děti se permanentně vlastně pozorujou, permanentně se vzájemně ovlivňují. Takže když jedna je úspěšná, logicky na to rodiče musí reagovat, ty jsi šikovná, ty jsi fajn, to je super, což znamená, že ta druhá už tady nezíská tu pozornost a proto musí být velmi neúspěšná, aby získala pozornost svých rodičů. Takže to je právě to, co si mnohdy neuvědomujeme. Že když se snažíme chovat stejně, v životě to stejný nebude, protože tam je ten aspekt toho druhého sourozence nebo potažmo třetího, čtvrtého. A to tam potom dělá tu paseku. Jo. Já potřebuji pochopit tyhle ty soustažné vztahy, abych věděl, že když mám dvě děti o 3 roky od sebe, že to musí přinášet problémy, které já potom nedokážu ukočírovat. Jo. Tyhle byly od sebe asi 6 let. Jo? Nebo 6, já nevím, co tam mohlo být. Tam může být tolik jako... Ne, to je jasně, jeden příklad. Jasný. Může to být. Jenom právě jako se ptám na to, jestli skutečně, když dítě v pubertě odsekává, tak jestli je to prostě prohra rodiče. Ne, nebral bych to jako prohru, ale bral bych to jako známku, že to dítě nedůvěřuje svýmu rodiči. Zkusím to ještě říct jinak. Důvěra je základní stavební kámen vztahu. Pokud není ve vztahu důvěra, tak ten vztah nemůže prosperovat. A dítě je naprogramovaný k tomu, být poslušný k tomu, komu důvěřuje.
No, to je velký fenomén. A když to ten rodič pochopí, no, tak potom je velmi snadný být jako pohodovým rodičem. Proto jsem tu knihu nazval Pohodový rodičovství. Takže můj bojový úkol je udržet důvěru do puberty. Když udržím důvěru svého dítěte, pak pubertu zvládnu levou zadní, protože ono mi důvěřuje. A když mu řeknu, hele, bylo by dobrý, kdyby, tak to dítě mi důvěřuje a proto chápe, že to je dobrý. A v podstatě lidé, nebo lidský mláďata, jsou jediný mláďata, které se vymezují svým rodičům touto formou, protože mládě v přírodě, kdyby nedělalo to, co dělá jeho rodič, tak by umřelo. Takže mláďata v přírodě vědí, že musí kopírovat svý rodiče, je tam důvěra. Ale lidský mládě to nechce kopírovat svýho rodiče, protože mu nedůvěřuje. A proto v té pubertě, už je to v takovém vrcholu, že rodič řekne A a dítě a priori dělá B. Je to známka nedůvěry, to je všechno. On má rád svou maminku, tatínka, o tom no většinou, teda má to dítě rádo svý rodiče, ale nedůvěřuje, což znamená, pokud mamka dělá tohle, já to dělat nebudu. Pokud mamka chce po mně tohle, já to dělat nebudu. Když tady mu to řekl někdo třeba, komu já důvěřuju, nějaká autorita. YouTuber. Třeba, ano, tak to budu dělat. Takže musím mít stejný vlasy, jako má Neymar, protože mu důvěřuju. Musím mít stejný nehty, jako tahle, protože a tenhle, protože ty důvěřuju. A to je to, o čem jsem tady mluvil. Že já musím, ano. Ne, vy. A proto, když rodiče, a jinak o tu důvěru přicházím už kolem 3. roku, jo, to není jako nic světoborného. Stačí střídat nálady před dítětem, jednoho seřvat za něco, za co ho příště neservu, stačí, že jednou mi něco vadí, pak mi to nevadí a pak mi to zase vadí a to všechno ztrácím důvěru. Stačí přijít v 5 místo ve 3, kdy jsem řekl, že přijdu, stačí zrušit něco, co jsem slíbil. To jsou všechno věci, které prostě nabourávají důvěru. No a v té pubertě se to jenom sečte, to je všechno. A není to ale vlastně přirozené, že se to dítě v určitém věku a ta puberta je k tomu nejvhodnější, že jo, nebo i potom to postpubertální období, že se prostě musí vůči těm rodičům vymezit. Musí se vlastně vzbouřit proto, aby se k ním posléze třeba, dáli pán Bůh, vrátil v jiné kvalitě. Ano, a tam jde o to, vymezit se stylem, hele, já půjdu sám, já tam s tebou nepůjdu, nebo hele, mně se tohle nelíbí, já budu něco jiného. Tohle je vymezení se zralýho dítěte. Jo, že ono se vymezí, ale v rámci normální pohody a rodič se v pohodě, jasně, to ví, že jo, chlape, buď, nebo jo, holčičko, jasný, to ví, že jo. Tohle to je vymezení, které je v pořádku. Ale vymezení křikem, urážením, nekomunikací, no, tak to je známka, že to nefunguje, ten vztah. Ale on nemůže fungovat, když dítě první mezi 3. a 6. rokem, kdy je největší rozvoj řečových schopností ve školce. Nemůže fungovat ten vztah, když rodiče prostě musí chodit do práce, nemají šanci být s dětma, protože ekonomicky by to neutáhli. Tak to dítě dám do školky a teď to dítě je tam s 30 vrstevníkama a pláče po mamince. No, to jsou věci, které já vůbec nechápu, že to nevnímáme. Když malý děťátko brečí a chce spát s maminkou, s tatínkem a rodiče je vyhodí do svého pokojíčku, to jsou ty momenty, kdy obrovsky ztrácíme důvěru svého dítěte a pak mu je 15, my už konečně bychom i třeba s ním rádi trávili ten čas a to dítě nás pošle do háje. Protože toho odmítnutí, co to dítě zažije za svůj život od svého rodiče, tak toho je strašně moc. No a když do téhle doby přišly opatření, že děti nesměly být se svýma kamarádama, nesměly chodit do školy za vrstevníkama a na tréninky, tak se nemůžem divit, že to prostě vybouchlo. Vy říkáte, že období vzdoru je prý doménou západní společnosti. No. Proč zrovna západní? Protože nějaké maminky někde v Bangladeši ještě pořád s těma dětma tráví čas, do té školky prostě nedají. Oni jsou s něma. Oni je mají pořád u sebe, pořád je nosej, spinkají s nima, takže to dítě nemá důvod vzdorovat ty mamince. V podstatě mládě nemá důvod vzdorovat svý mamince. Protože kdyby vzdorovalo, tak umře. Ale protože v západní společnosti jedeme na ten tlak, na výkon, na Instagramové fotky. Já jsem teď byl na dovolený a mě úplně drtí pozorovat, jak dítě se sápe po mamince a maminka se fotí na asi předpokládám nějakou sociální síť. A teď to dítě tam prostě natahuje ty ručičky a ta maminka jako odstrčí, protože potřeba pěknou fotku. Kazí záběr, ještě ten filtr nastavit, aby to vypadalo hezky. No a pak se nemůžem divit, že to dítě vlastně se vzdoruje, že se vsteká. A nemusí to být ani takhle. Bohatě stačí, že maminka je smutná. A teď ten svůj smutek vlastně přenáší na to dítě. A dítě je bytostně přitahováno radostným člověkem. Když má někdo radost ze života, je nějaká rodinná oslava, během půl hodiny je kolem něho hrozen dětí, protože ty děti chtějí být s někým, kdo je na tom stejně jako oni. Dítě je radostný a chce být s radostným člověkem. A stačí bohatě, že maminka je třeba nešťastná ve vztahu, mají nějaký ekonomický trable s manželem nebo tchýně třeba tlačí. Takže maminka je jako na ty děti milá, ale je jenom smutná. A to bohatě stačí k tomu, aby dítě začalo zdorovat. Protože no, nechce být s někým, kdo je smutný.
Nechce a nebude ho poslouchat, kdo je smutný, protože já takhle nechci žít a bohužel mezi třetím, šestým se zlomí to dítě a pak už je smutný taky. Milí posluchači, teď budu bojovat za váš zdravý rozum a pokud se zrovna cítíte úplně vinni a máte pocit, že vaše chovatelské úspěchy jsou naprosto nulové a že jste vychovali děti, které budou své těžce vydělané peníze utrácet v ordinacích psychiatru, tak já zkusím tu vinu těch rodičů teď naředit a zeptat se, jak moc vlastně mohou mnohdy ti rodiče zasáhnout do vnitřního utváření dítěte v dnešním období mobilů, počítačů a autorit, ano, před kterýma v podstatě každý rodič vypadá jako páprda. Ano, ano, je to fakt velmi složitý. Pokud nás poslouchají maminky, které mají třeba roční dvouletý děti, nebo ještě děti nemají, tak ty můžou hodně ovlivnit tím, že si to dítě ponechají doma díl než ty 3 roky. Protože ty první roky života jsou klíčový pro nastartování takových egoobranných mechanismů. Jak to dítě bude jako sledovat ten svět, jestli ho vnímá jako přátelský či nepřátelský prostředí. To všechno se odvíjí v ty první roky života. Ono se s tím dá pracovat i v dospělosti nebo později, ale je to mnohem náročnější. Takže stačí jenom to malé dítě nedát do toho konkurenčního prostředí v nějaké školce. A radši, aby bylo prostě s maminkou, s babičkou, ale jako dobře naladěnou maminkou. To radši ať je ve školce, než aby byla maminka na antidepresivech. Takže, ale tohle to každý rok navíc, kdy se dítě nedostane do toho systému, mu dá dobrý základ a větší vnitřní stabilitu. Takže když třeba vydržíte 5-6 let nedat dítě do státního systému nějakého skladovacího a dáte ho tam třeba až do školy, nebo do nějaké ještě fajn školy, nějaké alternativnější, no tak děláte maximum pro to, aby to dítě bylo v pohodě. Ono se dokáže vypořádat s těma věcma, dokáže se nějak adaptovat. Jo? Takže čím později se dítě hodí do toho systému, tím líp. A já mám teda s alternativní školou tak katastrofální zkušenosti. A zase je to zase, o lidech. Zase ano, je to o lidech. Takže už jsem to, myslím, několikrát posluchačům říkala, tak už si nebudu tady foukat rány, ale to jsem si říkala, že raději vojenské gymnázium, než to, co jsem zažila v alternativní škole. Jako. A opravdu je to vždycky o lidech. Takže já tím, jak přednáším hodně ve školách, ve školkách, tak zažil jsem státní školy bezvadnýma lektorama, s bezvadnýma ředitelema a tam ty děti fakt chodí rády a to super. A taky jsem bohužel zažil alternativní školy, kde to bylo docela katastrofální. Takže vždycky je to o lidech a co já teda jako rodič můžu udělat, pokud aspoň trošku mi na tom záleží, tak zvolit, pokud mám možnost volby, tak se podívat na tu školu, podívat se, jaký je tam ředitel, podívat se, jaký jsou tam učitelé. Jako tohle to je moje zodpovědnost, kam to svý dítě pošlu a jaký člověk na něho bude působit. No, tak tohle to aspoň udělat. Může rodič nějak podstatně ovlivnit závislost dětí na počítači, na mobilu? Protože myslím si, že se takových 70-80% hádek mezi rodiči a dětmi v současné době, mezi rodiči, kterým záleží na tom, čemu se ty děti věnují, odehrávají kvůli tomu, že se snaží ho odtrhnout od toho, že se ho snaží, aby si uvědomil, že jde o virtuální realitu, že to je, že ten skutečný život může být třeba i zajímavější, přestože tak nebliká a nehýbe se tak rychle. Ano. Tak a to jsou tak nádherné otázky. V podstatě to jsou všechno jenom ty výsledky toho, co jsme nezvládli předtím. Jo, takže řešíme ty dopady, neřešíme příčinu. Jo. Ta příčina je v nedůvěře, v neradosti rodičů, v neaktivitě rodičů, protože když rodiče mají důvěru se svýma dětma, jsou aktivní, radostní, tak to dítě s nima rádo tráví čas. V tom je ten for. Vemte si, já mám 16-letýho syna, on se mnou prostě rád tráví čas. Jo. Pořád. Jo. Já trénuju, když chce v létě, tak ho trénuju, jezdíme do hor, běháme tam společně a on je šťastný. Já vůbec nevidím s nějakým počítačem nebo něco. To jsou, když onemocní náhodou někdy, tak si tam jako sedne k tomu jinak. On to nepotřebuje, protože má svý sportíky, má svý kamarády, má svou kytaru, protože on ještě hraje na kytaru a tím se baví. A když náhodou je fakt hnusný počasí, nemá nic, no tak si sedne a něco si zahraje a často hrajeme spolu. Takže co může rodič udělat, když už v té fázi jsou? Protože to jste ztratila tak půlku posluchačů, myslím. ale dá se s tím pracovat. Zase musím fakt uklidnit. Za prvé, vy jste řekla důležitou věc, Martinku, aby si nikdo nedával pocity viny, protože v každém momentu svého života děláme to nejlepší, co jsme v tu chvilku schopni. Takže si to nemůžu vyčítat, když se něco časem dozvím, že jsem podělal, jo, to nejde. Takže chci všechny fakt uklidnit, že děláme to nejlepší, co umíme. A bohužel toho neumíme třeba někdy tolik, jo, takže prostě ty chyby děláme. Ale když už to dítě
dítě teda na tom počítači je závislý, nebo vidíte, že tam je jak neuměrně dlouho, tak základ je začít se o to zajímat. Ne od toho odtrhnout. Jo, to je velká chyba, kterou rodiče dělají, že tam udělají nějaký jako nesmíš a zakazuju a máš omezení a tak dál. Čímž, když je to věk 12 a víc, tak to dítě jenom ztrácím, já tím nic nezískám už v tu chvilku. To je jako zvolte represi na někoho, kdo vám nevěří, no, tak ještě víc ty nůžky rozevřu. Takže co potřebuju? Začít se o to zajímat. To znamená, pokud je můj syn na TikToku, tak si stáhněte ten TikTok a začněte sledovat někoho a začněte sledovat nějaké vtipné věci, které i vás budou bavit a společně to sdílet. Takže třeba si dát takovou 10-minutovku TikTokovou s dítětem a blbnout a podívat se, aby vám ten váš syn nebo ta holčička ukázali to, co zrovna sledují. A vy se tomu zasmějete. Oni se nechtějí sdílet. No, oni se chtějí sdílet se spolužákama. Oni se chtějí sdílet jako s kdekým, ale ne s váma. Protože ta důvěra je nabouraná. To je jejich svět, ano, jako jo, do kterého jim nemáte lozit mnohdy. Možná, když nás poslouchají posluchači, čím můžete pomoct, když si přečtete knihu Držte si své děti. Jo, to je nádherná kniha, která vysvětluje tenhle princip. A napsali ten kanadský Maďar. Jo. Gábor Maté má i krásný dokument, který taky jsem zapomněl už ten název. Jo. Moudrost traumatu. Tohle to je fakt, jak chci doporučit. Moudrost traumatu, nádherný dokument Gábora Maté. Ale Držte si své děti, vysvětluje princip. Vysvětluje princip, proč, čím ztrácím důvěru svých dětí a jak to napravit zpátky, jo, aby znova jsme to nastartovali. A právě, co děláme tu chybu, když už jsme jako vidíme, že už toho je moc. V momentě, kdy já kritizuju své dítě za jeho aktivitu, tak ono vnímá, že já nesouhlasím s tím dítětem a vlastně, že to dítě pro mě nemá takovou hodnotu. Tudíž tím nabourávám ten vztah. Já to dítě potřebuje vnímat, že se o něho zajímám a vysvětluji vždycky rodičům, co máte, Martinko, ráda vy? Co vás fakt, když byste nemusela pracovat, co byste dělala ráda a fakt jste si to užila? Chodila na poutě. Četla. A dělala hudbu. Třeba. A samozřejmě tady, jasný, milí posluchači, jasný, tady. Ale vemte si to. A teď si představte, že máte někoho, na kom vám obrovsky záleží. Jo? Partner, někoho, vlastně nějakého přítele vašeho perfektního. A ten vám každý den říká, ty tvoje courání, pro boha nechoď na ty poutě. Proč teď, ty seš blázen, běž si radši něco zahrát na počítači. A hudba takovej shit, proč to děláš, pro boh? Takže kdybyste najednou každý den slyšela, že ten váš blízký člověk vlastně neuznává to, co vás těší, no logicky byste ztrácela v něm důvěru a přestala byste s ním chtít trávit čas. Kdežto, kdyby ten dotyčnej se zajímal o to, hele, a jakou hudbu děláš, jaká tě baví nejvíc a jaká půjď pro tebe byla nejzajímavější, tak i pár minut denně tímhletím zájmem nás vlastně přibližuje k sobě zpátky. Takže pokud můj syn hraje na počítači nějaký bojový hry a zabíjí tam prostě desítky prostě spoluhráčů, tak aspoň ať ta maminka třeba sedne s kafem, ať mu fandí aspoň. Ať se zajímá, ty jak jsi to udělal, ty brdě, jak jsi to dokázal, jak jsi to trefil. Jenom zájem. A začátku tomu nebude moc to dítě věřit, ale když to ta maminka vydrží a dostane se do fáze, že za ní syn přiběhne, jaký má novej skin a že má novej brnění a že se dostal dneska až do finále a maminka ho za to ocení, tak tehdy je na dobrý cestě ho dostat do toho počítače. Jo, já se vás jenom zeptám na jednu věc, když tak u toho sedíte, protože jsme hráli World of Tanks a furt jsme vzlítali a přistávali s tím s letadlem na těch různých simulátorech. Ano. Až už to vypadalo, že se školíme jak 11. září, že jsme neustále jenom vzlítali a přistávali. Ano. Nemáte pocit, že z toho dostanete epileptický záchvat? Já tu rychlost. Já to vůbec na to nejsem stavěná. No, na to, jak pořád obracejí, přestříhávají, otáčejí ten počítač. Mně se začne zvedat žaludek. No, já to regulérně nejsem schopna vydržet. A to je neskutečný a právě za to je potřeba to kluka ocenit. Tyjo, ty seš démon, jak to stíháš, to vůbec nedávám. To je boží, jak ses to naučil. A tyhle ty věty zpátky vracejí to dítě k tomu rodiči. Protože to neznamená, že tam s ním budu 3 hodiny, to o tom vůbec není. Je to o tom, že já potřebuji dát najevo, že se zajímám o něj a o tu jeho dovednost. A ať už to je schopnost nastříhat na TikTok skvělý video, protože ty děti jsou fakt úžasný, co dokážou ty filtry, jak tam jako nasázej. Tak když třeba se nechám tohleto učit, že mě dcerka naučí něco dělat na nějaký video, jen tak, rodinný video si udělám prostě ze srandy, ale ať mě to ta holka naučí, tak tímhletím zpátky získávám to dítě. A když to dítě znova se naučí mít rádo čas strávený s svou maminkou nebo tatínkem, no tak mnohdy se radši s ním zahraje nějakou společenskou hru nebo půjde na výlet nebo nevím, na prochajdu, než aby se dělal u toho telefonu. No v tom je ten fór. Já se potřebuju zpátky dostat ke svýmu dítěti. Do nějakých 11, 12 let ještě jakž takž funguje, že mu to zakážu. Jo. Budíš, to dítě ještě hodně malý. Ale od toho 12. 13. roku už nějaký zákazy jsou úplně zbytečný. Tam už fakt potřebuju znova obnovit ten vztah.
No. Ale řekněte mi jednu věc a teď budu tak jako taková přechytřela, ale našla jsem si teorii, tuším John, se jmenuje John Hainal, matematik, který rozlišil dva základní historické modely rodiny, severozápadní a jihovýchodní. Podle něj se takto stabilizovali někde počátkem 16. století a on vlastně stanovil dělící hranici, což mě teda nesmírně zaujalo, mezi Terstem a Sankt Petersburgem. Přičemž prostě část je tedy severozápadní, část jihovýchodní. A vlastně, když vezmete v úvahu, tak ono to třeba u nás prochází Moravou. Odděluje to Moravu od Čech. Tak, když si opravdu uděláte tu linii. Aha. Když se podíváte na Slovensko, tak vlastně k té severozápadní patří jenom Bratislava. Jo? Zbytek patří už do té jihovýchodní. No a ten rozdíl je v tom, že prostě severozápadní model, ono tam patří i větší část Moravy, to jo, ale ta jižní, ne, jo. Že jo. Severozápadní model, malý počet členů v rodině, nižší míra pokrevního příbuzenství, relativně vysoký věk vstupu do manželství a celoživotně hodně nesezdaných párů a tak dále, dědické právo, majetek dědil prvorozený syn a pak je ta ten jihovýchodní model, že jo, to je taková trošku moje tlustá řecká svatba, aha, jo, to je mnohočlenné rodiny, vysoká sňatečnost, jak říkají, nízký věk pro vstup do manželství, dědické právo takové, že dědí vlastně všichni chlapy, takže zůstávají na statku, jenom holky se vyvdávají pryč, jo, a tak dále. A tak si říkám, jako jestli opravdu není ten západ svým způsobem determinovaný už tady těma nukleárníma rodinama, o kterých jeden můj host říká, jak to pak může vypadat, když žijou tři, dva magoři a to nebohé dítě. No jo? Ano, ano. Ale řekněte mi jako přece najednou, jak tohle změnit, protože vy teď mluvíte přesný opak toho, než co my sajeme už téměř no, se západním mateřským mlékem. No jasně, to tak je. A já s tím můžu dát jenom to, že vědomě budu dělat v tom svým vlastním životě změny. Že vědomě budu v vozovkách ten rebel, který bude mít rád lidi, bude mít tendenci slučovat ty lidi dohromady, spojovat se s lidma, vytvářet různý komunitky a navštěvovat se a dělat něco pro svý okolí a tímhle tím ty lidi můžu dávat dohromady. Jo, ono... Já myslím, že se brzo u těch táborových ohňů v zimě potkáme. To je dost možný. Já už jsem taky řešil, jaký kamínka si kdy pořídím prostě do toho bytu. Já vám pak poradím. Já už to mám celkem zmáklé. Jo, tohle. Takže tohle je věc, kterou já na svý ty osobní rovině můžu udělat, ale nemůžu ji udělat, když jsem vystresovaný, ekonomicky nejistý, mám rozbitý vztahy ve svém okolí, tak na to prostě nemám kapacitu ani sílu. A proto je potřeba začít jenom tím, že si prostě jeden večer nepustím televizi a hlavně zprávy, ale přečtu si nějakou pěknou knihu, která mě vezme k sobě, která mi umožní si uvědomit, že ten život mám částečně ve svých rukách a můžu tam aspoň to, co v těch svých rukách mám, můžu posunout a to je důležitý. Jednou ze zásadních věcí, kterou vnímám, že je rozleptávána, je naše přemýšlení o rodině. Čím dál tím častěji jsme vystaveni takovému tomu zpochybňování role rodiny. Že už nemá ta klasická rodina ani úplně smysl, že ty patchwork family, jak všichni ti partneři přivádějí ty děti a vzniká taková ta jako jedna velká šťastná rodina, že to vlastně je budoucnost, že je vlastně úplně jedno, jestli děti vychovávají dvě holky, dva kluci nebo více. Řekněte mi, je tohle hodnota, rodina, kterou by si měl východ, západ, sever, jich hlídat jako základní stavební prvek jakékoliv společnosti, nebo je to přeceňované? V Biblii je napsaný, tam je moment, kdy Ježíš tam je s těma svýma učedníkama a oni mu říkají, přišla za tebou tvoje matka a tví bratři. A on jim na to odpoví, a kdo je to moje matka a mý bratři? Vy všichni jste moje rodina, protože člověk, který smýšlí jako já, to je moje rodina. No, takže když to vezmu tímhletím opisem, tak rodinu si člověk fakt nevybere. Nevyberu si mýho sourozence, nevyberu si mámu nebo tátu, to si nemůžu vybrat, takže pokud se narodím do rodiny, kde
já nevím, otec alkoholik, maminka na drogách, tak si fakt to dítě nevybere tu svou rodinu a stavět nějaký základ téhle rodině je docela těžký pro to dítě. Takže je potřeba, aby se obklopilo někým, s kým mu bude dobře jednou v životě, jo? A nemusí to být ti svý rodiče. Ale co si myslím, že je klíčový a co dneska moc neumíme, je fakt budovat si tu, ať už je to rodina rodová, nebo je to rodina, kterou si postavím, ale mít tu rodinu je klíčový. Mít kolem sebe lidi, který můžu i o půlnoci zavolat, kterým nebo za nima zajít, ke kterým můžu složit hlavu, když jsem v nesnázích, komu se můžu svěřit, že mám trable ve vztahu nebo že nevím, co s dítětem. A tyhle ty lidi já prostě kolem sebe musím mít, abych mohl duševně fungovat. Jo. Tomu rozumím, ale teď se vraťme k jednotce, která vychovává to dítě. A vy říkáte, že základní pocit štěstí začíná v dětství. Ano. Takže co je pro dítě opravdu důležité? Pro dítě je opravdu důležitý, aby bylo s lidma, kteří jsou radostní, kteří jsou s ním v permanentním fyzickém kontaktu. Ono potřebuje být v obětí, být nošený, být spát s dospělýma lidma, nebýt prostě separovaný v nějaký kleci dřevěný, ale aby prostě bylo s tou maminkou, s tatínkem, s babičkou, s dědečkem. V tomhle tom to dítě nerozlišuje, to úplně jedno. Aby tam byl dostě dospělej, radostný, který ho objímá a který mu tím svým přístupem k tomu dítěti ukazuje, že svět je dobrý místo, kde jako stojí za to fungovat a být aktivní a snažit se. Když to dítě se narodí do prostředí, kde je stres, napětí, smutek, zloba, hádky, tak bohužel už to v něm vytváří spousta jako negativních modelů, které se v tom životě můžou projevovat. Vnímám, co mi říkáte, ale přesto se znovu zeptám. Máma, táta, ano. Jsou důležití? Nebo je jedno, jestli je to máma, máma, nebo táta, táta? Jo, takhle. Já si myslím, že každý dítě potřebuje vnímat ten mužský aspekt toho života a ten ženský aspekt života. A tím, že zase to jsme otevřeli úplně nový téma, jo, teďko, tím, že se rozbil ten pohled na muže a pohled na ženu, tak jsme tak zamotali to, v čem tady žijem. Protože prostě být mužem má prostě svý nějaký aspekty. Jo? A já potřebuju vědět, co to znamená být mužem, jaké role toho muže v té rodině a potřebuju, jaké role ženy v té rodině. A tohle to je úplně rozmydlený. Já dokonce o tom dneska mluvit, my na Facebooku děláme reklamy na kurzy rozdílný přístup k výchově kluků a holek a ty reklamy jsou non-stop zakazovaný. My prostě odporujeme pravidlem komunity Facebooku, protože si dovolíme říkat, že se musí přistupovat jinak ke klukům a k holčičkám. A to už se nesmí zveřejňovat dneska, takže jsem zvědav, jak to dopadne. To myslíte vážně? To myslím naprosto vážně. Když my deklarujeme, že je potřeba vychovávat děti jinak, tak nám to zakážou, tu reklamu. Nejde prostě taková reklama udělat. No je pravda, že já jsem teď vlastně četla o síti školek na Islandu a ve Skotsku, které se vlastně profilují tím, že kluky a holky přísně separují a holčičky se učí fyzické práci a podobně a chlapečci se učí citlivosti, vnímavosti, dělat si navzájem masáž, to jsem sám dočetla, nikoho neuráží, když nosí namalované nehty a podobně. To je takový jako sociální projekt. Aha. Řekněte mi, co když si tyto věci těch školek, na tom Islandu jsem se dočetla, že je 14, už jsou i ve Skotsku a už tam jsou tuším i dvě základní školy. Co může přinést, když si ještě tady tyto ideologické sociální pokusy pustíme do života? Protože ta tendence tady je, pokud vám Facebook maže upoutávky na to, že kluk je kluk a holka je holka. Já si ten chaos nedokážu představit, jo, protože pokud já nevím, co je moje životní role, tak jak můžu žít, jak můžu mít ve funkčním vztahu. Vemte si, jak se může žena opřít o svého muže, když se jí ten muž bojí. To jsou jako základní jako principy, a to, který lidi dneska už vůbec nevnímá. Já když pracuji s ženama, které si třeba nejsou schopny najít chlapy, tak mi říkají, já jsem byla na rande a ten chlap si prostě takhle o mě složil hlavu a mě v tu chvilku jsem mu chtěla dát facku. Jasně, protože ženská se má bát chlapa a neobrátit. Není to o strachu. Dělám si legraci. Ale pokud, když jsme se jako převedli do těch vztahů, tak dneska opravdu chlapi vůbec, nechci generalizovat, jsou i skvělí chlapi, to vůbec, ale si neumí vzít zodpovědnost. Jo? Takže všechno to nechají na té ženě. Jo? Takže najednou na začátku vztahu to až tak ještě funguje a po pár letech soužití žena organizuje domácnost, organizuje děti, organizuje dovolený, organizuje úplně všechno.
A on se diví, že je nešťastná, naštvaná. A vůbec nechápe. A že se chová jako fousatá generálka. Ano, ano. A vůbec to ten chlap nechápe, že jenom veškerou zodpovědnost za tu rodinu přenechal na ní a on si myslí, že ten King, protože přinese o pár korun víc, a to už mnohdy ani nepřinese, protože ty ženy taky vydělávají dost. Milane Studničko, moc vám děkuji za rozhovor a spoustu rad, které se mohou ukázat jako velmi, velmi cenné. Díky za to. Děkuju moc, nashle. Milí posluchači, o našich dětech, o jejich psychice i o nás samotných se budeme povídat i příště. Právě začíná škola a tak bude každá rada dobrá. Tento i předchozí díly najdete na našem webu Radio Univerzum, na Facebooku i YouTube. Budeme rádi, když vám naše rozhovory pomohou, či snad dokonce usnadní život. Děkujeme vám všem, kdo nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16/2700. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.